jak kyselý zelí. Takže si ukážem zahradu. Servus, vítám vás u nového videa, tentokrát z tropického ráje Pattaya, což je pobřežní město v Thajsku, nějaký 2 hodiny od Bangkoku. Pro ty, kdo mě neznají, tak tady natáčím svoji cestu po jihovýchodní Asii z pohledu digitálního nomáda. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Dobré ránko, měsíc v Bangkoku utekl jak nic, no a dneska se stěhuju, je mi to líto, bylo to tady pěkný. Užil jsem si to, ale nejel jsem do Asie tak daleko, abych byl celou dobu na jednom místě, takže dneska se stěhuju do Pattaje. Aspoň se mám na co těšit. Bohužel se celkem hustě rozpršelo, takže odjíždím, jak jsem přijížděl, v hustém dešti. Nejspíš si budu muset zavolat taxíka a já jedu. Déšť se nám trochu ustálil, tak jsem to vzal nakonec BTSkem a teďka už jsem na Eka My Bus Terminal. Vypadá to tady tak trošku starší, než jsem čekal. Snad mě dovezou do Pattaji, tak v pohodě. Akorát jsem vystoupil na autobusáku v Pattaje a teďka se nějak potřebuju dostat do svého ubytka. Nevím, jestli tady funguje veřejná doprava, nebo jestli budu muset vzít taxíka. Každopádně mám 2 batohy, takže to nevidím na mototaxi, spíš na auto. Doufám, že mě tady nevoholej. Tak jo, já jsem si vzal Graba a mám tady takového fajn dědu. Stálo mě to 92 bátů a ty taxikáři na tom autobusáku jsou strašní šejdíři a když jsem řekl tomu dědovi, že po mně chtěli 200, přitom bus z Bangkoku do Pattaji stál 160, tak se tomu děda smál. You're laughing. Because it's not possible, it's 200 baht motorbike. Právě jsem dorazil na ubytko. Je to tady pěkný. Dokonce víc než jeden pokoj. Tak první věc, co půjdu zkontrolovat, je, jestli je tady Wi-Fi. Nejdůležitější věc a pak se uvidí. 600 megabitů za sekundu, no tak to je libovka. Tady to posviští, to se bude pracovat. Wi-Fi zprovozněná a druhá nejdůležitější věc, jídlo, takže se jdu podívat, co tady je v okolí. Moje ubytko vypadá docela pěkný, ale tak nějak uprostřed ničeho. To okolí není úplně okulahodící, řekněme. Dorazil jsem do nějaký tržnice a dám si tady polívku s nudlema, s kuřecím. Vypadá to, že by v tom nemusel být lepek, tak jsem zvědavý. Cením, že to není vůbec spicy, koření jsem dostal takhle zvlášť, takže si to můžu udělat naprosto podle sebe. Takže jestli se z toho zítra neposeru, tak si sem zajdu ještě jednou. Po pár dnech v Pattaji jsem si konečně našel čas se podívat do města a dneska jdu na pláž, možná bude pěkný západ slunce, jdu se podívat na pobřeží. Yeah, that's me. Tak akorát tady předjíždíme po jízdnej Gucci Store. Provoz tady je teda rozhodně nižší než v Bangkoku. Asi je to tím, že Pattaya je 10krát menší město než Bangkok. Dorazil jsem na místo, který se jmenuje Pattaya Beach. Je tady spousta lodí, v pozadí vidím dokonce dost mrakodrapů. Na první pohled to tady vypadá hezky, bylo mi řečeno, že koupat bych se tu neměl, že ta voda je špinavá, že je lepší si zajet někam na ostrov, ale já jsem se koupal i ve Vltavě, takže si myslím, že když jsem přežil Vltavu, tak přežiju i tohle. A kdybyste mi náhodou nevěřili, kde jsem, tak tady je to napsaný. Jdu se podívat tady na nějaký night market a hnedka první věc tady je krokodýlí maso. Tady se prodává ovoce, jehož jméno si nepamatuju, ale zkoušel jsem ho. Když to ovoce oloupáte,
Tak to vypadá jak velký stroužky česneku, má to úplně stejnou strukturu, ale vevnitř je pecka a je to sladký. Na první ochutnání je to docela dobrý, ale pak mi to nějak přestalo chutnat, takže doporučuji třeba 1, 2, 3 kousky radši než celou krabičku, protože jsem ji pak vyhodil. Našel jsem tu stánek, kde prodávají durian. Pro srovnání takhle je velká moje ruka. Jsou to takový obrovský pichlavý koule a je to nejsmradlavější ovoce na světě. Durian jsem měl samozřejmě na svém bucket listu, co chci v Thajsku ochutnat. Vzal jsem si to tady bokem, kdyby mi to náhodou nechutnalo, což si myslím, že je velká pravděpodobnost, aby to neviděl ten pán, co mi to prodal. A dostal jsem tady rukavici, tak asi, aby mi nesmrděla ruka. Je to takový měkký, takový jako trošku bahínko. Dost to smrdí, ne úplně vábně, na to, že je to ovoce, tak to spíš smrdí jak kyselý zelí. Na spoustě místech je to tady v Thajsku zakázaný, normálně když jdete do metra, tak tam jsou cedule jakože zákaz durianu. Chutná to jak cibule. Chutná to jak sladká cibule, jak kdybyste vzali cibuli a udělali z ní bahno. Já jsem věděl, proč jsem si vzal nejmenší kousek, který byl nejlevnější. Ale celý to nebudu, nechutná mi to, jdu to vyhodit. Tušil jsem, že to bude hnusný, ale prostě jsem to musel vyzkoušet, bez toho bych nemohl odjet zpátky do Česka. Durianu stačilo, vypláchl jsem si pusu, ale furt to trošku cítím. Není to úplně věc, kterou bych doporučoval si dát třeba před party nebo před randíčkem. Dobrý den to fakt neudělá. Něco jako cibule asi, no. Zdravíčko, je neděle, dneska dávám celodenní výlet na ostrov Kola. Pattaju jsem nechal za sebou, je extrémní vedro, takže se těším, protože tam budou nádherný pláže. Trajekt mě stál jenom 30 bátů, takže to je skvělý. Málem jsem to nestihl, přišel jsem nějaký 3 minuty před odjezdem, ale v pohodě, jsem tady, cesta trvala nějakých 30 minut. Vypadá to, že všichni tady jezdí na motorce, takže si asi půjčím motorku a celý ten ostrov projedu na motorce, no motorku, myslím skútr. Na tom hlavním molu to nabízejí za nějakých 300-400 bátů a když člověk půjde 100-150 metrů do města, tak všichni drží cenu 200 bátů, což je, já nevím, 120 korun, tak to mi přijde jako docela fair. Za motorku jsem platil zálohu 1000 bátů, pan jenom řekl, ať si ho natočím s tou 1000 a nedal mi ani žádný doklad, ani se mě neptal na můj doklad, na můj řidičák, na moje jméno, vůbec neví, kdo jsem, ani kde jsem. Možná má v té motorce nějaký trackovací čip. Každopádně asi věří, že mu neuteču a já věřím, že se ta motorka nerozbije. Dorazil jsem na první pláž, vypadá to tady fakt krásně. Blankitně modrá voda, přesně jak na fotkách na internetu. Já si dám dip, chvíli počiluju a pak se vydám prozkoumat zbytek ostrova. Je to tady rozhodně hezčí než v Chorvatsku, krásný písek, nepotřebujete botičky do vody, v pozadí je vidět skyline na Pattaji, lehátka jsou za 1 euro, 30 bátů, takže rozhodně méně než nějakých 15 euro v Chorvatsku a voda je extrémně teplá. Za motorku jsem platil 200 bátů na celý den a jetski tady stojí 2000 bátů. To je velký rozdíl. Jinak takhle vypadá skútr, který jsem si půjčil, není to úplně ten nejslabší, má docela pohodlnou sedačku, jede se na tom dost dobře. Do not enter, will be fined 2000 baht. Zvláštní, všichni tady chodí, myslím si, že je to jediná cesta na tu pláž. Přijel jsem k druhé pláži, teďka musím mít tak 500 metrů pěšky od parkoviště. Voda je krásná, průzračně modrá, vypadá to tady asi líp než na tom předchozím místě. Oproti té minulý pláži tady je daleko živější, spousta barů a restaurací a míst k sezení, daleko víc lidí, ale zároveň daleko víc míst, ale že to tady ani nepůsobí nějak narvaný. Je to tady dost hezký. Já jsem si tady tak hodinku chilloval, je to tady fakt krásný, ale chci procestovat celý ten ostrov. On je malej, takže za jeden den se to dá naprosto v pohodě stihnout a na konci dne pak řeknu, která pláž byla nejlepší. Takže se zvedám a jdu na pláž číslo 3. Já jsem tady na nějakém kopci a ten výhled je úplně nádherný, tak jsem musel zastavit a natočit si to.
Dálce skyline na Pattaje, moře, tady příroda. Tady už na mě čeká můj stroj a já pokračuju v jízdě. Teď jsem našel vyhlídku, která je ještě lepší než ta předchozí a jakože o hodně. Koukejte na ten výhled na to krásný modrý moře. Jsem na pláži 3, což voto. Voda je tu čistá a krásná, ale tady to působí jako extrémní masovka. Extrémní množství lidí, spousta lehátek a tak. Ale mělo by být možný jít pěšky tady na tuhle stranu a tam je ještě jedna pláž a předpokládám, že tam nebude tolik lidí. Jsou 3 hodiny, ta malá pláž byla taková fakt malá a ta druhá ta je přeplněná, takže to tady skipuju a půjdu se podívat na nějakou další pláž. V 6 mi jede trajekt zpátky do Pattaje, tak ho chci stihnout. No a našel jsem na mapách, že je tady i viewpoint, úplně nahoře na tom kopci, takže si tam vyjedu motorkou. Doufám, že to půjde až nahoru, to je všechno. Vyjel jsem ten šílený kopec na motorce. Teďka už musím pěšky, tady jsou schody, takže posledních 50-100 metrů je za odměnu. Ty schody jsou docela ostrý, tak doufám, že ten výhled bude stát za to. V těch 30 stupních je tohleto dobrý kardio. Myslím, že to bude stát za to. Tady nahoře je krásný chrám. Jestli trošku funím, tak protože jsem se fakt spotil. Vypadá to, že ten chrám není úplný finále. Stezka pokračuje dále. Šel jsem takovým lesem a dostal jsem se sem. Je tady takový malý Buddha, stezka dál pokračuje, ale mně se to líbilo víc u toho chrámu, takže se vracím. Na tom videu to ani nevypadá, ale ten kopec je fakt prudkej, takže se budu snažit jet pomalu, protože kámoš mi říkal, že když jel na Bali na skútru, tak mu odešly brzdy kvůli tomu, že se přehrály a to se mi tady opravdu nesmí stát. Já už jsem dorazil na poslední spot dneska, víc toho nestíhám, navíc mám skoro vybitý mobil, takže si chci nechat ještě třeba 20% na to, abych si zavolal taxíka domů. Na první pohled to tady nevypadá tak plný jako na té minulý pláži, takže super, zakempím tady, budu tu tak hoďku a pak zpátky do Pattaje. Vůbec jsem se nevyjádřil k tomu výletu na ostrov Koh Lan, podle mě je to nejlepší věc, kterou člověk může udělat v Pattaji. Ty pláže tam jsou daleko hezčí než městská pláž v Pattaje. Asi už z toho videa je zřejmý, že nejvíce mi líbila ta druhá pláž, ale i ta první a poslední byly super. Myslím si, že je nejlepší navštívit několik těch pláží, protože ten ostrov je malej. Uvědomil jsem si, že jsem vám ještě neukázal, jak to vypadá v místě, kde bydlím, takže si ukážem zahradu, ta je naprosto nádherná. Na zahradě máme obrovský bazén, je kolem do kolečka celého vnitrobloku a ve prostřed je ostrov, na kterým jsou lehátka, jsou tu palmy, umělé jeskyně. Je to taková jakoby džungle a může člověk plavat kolem toho ostrova nebo tady pod nějakýma mostama. Je to tady pěkný, člověk může chillovat ve stínu nebo se opalovat. Děcka tady mají bazének, soška s chameleonem, jsou tady i toalety. Tady to místo je sdílené pro všechny ty 4 budovy, co jsou kolem do kolečka. Dokonce tady je i skluzavka, jsou tady i lavičky a tadyhle je skluzavka a nahoře jsou další 2 bazény, které potom ukážu. A tady je nějaký bistro, většinou tam nikdo není, takový zvláštní, úplně tam nechodím. Potom tady jsou automaty na vodu, to je super, protože nemusím chodit pro pitnou vodu daleko. Tady ve 3. patře je fitko. Jsou tady běžecký pásy, potom pár strojů, leg press a tak. Je to lepší než v té budově, kde jsem byl předtím. Jako dá se tady odcvičit, je tu lavička, chest press, ale je toho málo, no.
Svitka jde jít tady na terasu, kde je jeden bazén a pod ním je ještě druhý bazén. Člověk pak může mít výhled na celý ten prostor tady. Nikdy jsem tady ale nikoho neviděl se koupat a nahoře je právě skluzavka, která vede až dolů. Hello? No, this is on the phone. Need to combine with Mortis and Tinon Clinic. Wow, tak zevnitř je to ještě zajímavější a ještě zdobnější než zvenku. To jsem opravdu nečekal. Bylo nám řečeno, že prvních 20 minut je povinný s průvodcem, každopádně už nás pan průvodce pustil, takže si to tady můžu projít sám, což je můj preferovaný způsob. Doufám, že překřičím tu další průvodkyni, která tady čínsky řve do mikrofonu. Ty stropy tady jsou úplně úžasný. Dneska jsem se vydal navštívit The Sanctuary of Truth, což je muzeum napůl chrám tady v Pattaji, určitě nejvýznamnější stavba. Údajně je to celý ze dřeva, nejsou tam žádný šrouby, žádný nýty, nic podobného. Je to jenom postavený ze dřeva a slepený. Staví se to od nějakých 80. let a furt to není hotový, ale skoro to vypadá, že to hotový je. Funguje to tady tak, že prohlídka je povinná pro všechny. Prvních 20 minut musí člověk jít s průvodcem a pak si může dělat, co chce. Ukázali nám tady, jak vlastně fungují ty spoje a jak je to k sobě přidělaný, protože celá ta budova je bez šroubů, jak už jsem říkal, jenom poskládaná a slepená. A potom nám tady ukázali tu dílnu, kde jsou pořád nějaký řezbáři, kteří přidělávají další a další části. Nafasoval jsem takovýhle kraťásky, protože jsem si zapomněl kalhoty, mám jenom rib jeans a zapomněl jsem, že to tady není povolený, takže jsem si půjčil něco, co vypadá jak na půl montérky. Tohle to už je všechno z dnešního videa. Jestli se vám líbilo, tak ho podpořte lajkem a pokud chcete vidět víc podobného obsahu, tak klikněte na tlačítko odebírat a my se vidíme příště. Čau!